Ja vás všetkých vítam opäť po obednej pauze na konferencii Open Alt. Tentokrát teda pokračujeme prednáškou s názvom Zmena koncepcie výuky informatiky na českých školách. Prednášajúci pán Karol Picka pôsobí na Masarykovej univerzite na katedre technickej a informačnej výchovy a nasledujúcu pol hodinku vás prevedie práve tými zmenami, ktoré čakajú české školy vo výučbe informatiky a ja mu týmto ešte raz srdečne vítam a odovzdávam mu slovo. Tak, dobrý den. A teď se tam i já, jestli mě je slyšet. Nevím, tak doufám, že ano. Super. Tak jo, já vás tady vítám. Moc děkuji, Daniele, za hezký úvod. Jak zaznělo, tak jsem z katedry informační a technické výchovy, nebo naopak. Jenom abych se ještě trošičku víc představil, aby tam byl nějaký kontext, tak jsem dřív působil několik let na běžné základní škole tady v Brně, v České republice, kde jsem taky učil informatiku. A dneska se teda věnuji výuce informatiky, respektive přípravě budoucích učitelů. O čem tady vám dneska budu povídat, tak je vlastně ta název mojí přednášky, nějaká změna koncepce výuky informatiky, která se připravuje posledních několik let a jejím cílem vlastně je změna jednak rámcového vzdělávacího programu a za druhé vlastně celé té koncepce a toho, jakým způsobem je ta informatika vyučovaná, respektive jaký to paradigma té výuky informatiky tam nastává. No, jenom na úplný začátek jsem si tady dal na poslední chvíli takovejhle slide z toho důvodu, že vlastně nevím, jaké publikum tady na Open Altu můžu úplně čekat, takže se třeba kolegům vyučujícím omlouvám za takovýhle jako naprostý základy, nebo tím vám, kteří se o vzdělávání zajímáte, tak jsem tady jenom takový dva pojmy, které tam budu často zmiňovat, tak jsem jenom chtěl osvětlit pro ty vás, kteří třeba se úplně neorientujete ve školském systému, a sice pojmy RVP a HVP. RVP je rámcový vzdělávací program, je to vlastně nějaký obecně závazný rámec pro tu tvorbu potom těch HVP, definuje nějaký konkrétní cíle a cíle té výuky. To je nějaký vlastně povinný obsah toho vzdělávání podle toho daného nějakého oboru a podobně. Připravuje ho MŠMT a je závazný vlastně pro všechny školy. Na základě tady tohohle rámcového vzdělávacího programu, který je relativně dost volnej, tak si školy připravují svoje vlastní HVP. Ty už si připravují přímo školy, vezmou vlastně to, co je v tom RVP obecný a konkretizují to a uspořádávají to do nějakých konkrétních svých celků, do ročníků a tak dále. Jo? Ale tam už je vlastně ten konkrétní vzdělávací obsah. Takže to jenom jsou takové dvě základní věci. My se budeme bavit teda hlavně o tom RVP, ale zmíníme tam právě i některé ty aplikace na to HVP. Takže to jenom tak úplně na začátek takový dva pojmy, které tam budu říkat, tak aby jsme byli trošičku v obraze, o čem je vlastně řeč. No. To, na co tady navazuju, tak je vlastně projekt e-myšlení, což, jak jsem říkal, byl
projekt, který teďka běžel několik let, skončil vlastně teďka letos na podzim. A cílem toho projektu, který formuje do velké míry ze spolupráci samozřejmě s dalšími aktéry a s dalšími projekty, které třeba fungovaly nebo ještě fungují, tak bylo vytvoření několika věcí. Jednak vlastně spolupráce na vytvoření nového RVP informatiky. Za druhé, sady učebnic pro od mateřských škol až po střední školy. Vytvoření nějakých modelových HVP pro ty školy. Tím teďka není myšlený. HVP, jak jsem říkal, že si dělají ty školy sami. Čímž pádem samozřejmě v rámci toho i myšlení nebylo úkolem říct, tady máte HVP a tyhle změňte, tyhle používejte a nic jiného nedělejte. Vůbec ne, ale to spíš pomoct těm školám, aby se v tom novém RVP třeba nestráceli. Ne každá škola má třeba hodně zkušeností s tou tvorbou těch HVP, nebo je třeba vidět si právě ta velká změna v tom obsahu a v té koncepci té informatiky. Takže vznikly i nějaký modelový HVP, na který se minimálně podíváme, protože se na tom dobře demonstruje právě ta výrazná změna. Dalším cílem tady tohoto projektu byla inovace příprav budoucích učitelů. To znamená, že se vlastně změní nejenom to, jak jsou žáci vzdělávaní na té základní škole, potažmo na těch školách jiných, ale jako středních třeba, ale tam se přiznám, že je to specifická situace kvůli odbornosti různých škol samozřejmě a tam vím, že ještě probíhají snad ty jednání o tom, jak to RVP bude tam vypadat pro to střední školství. Ale bylo cílem i inovovat vlastně přípravu budoucích učitelů na těch jednotlivých fakultách pedagogických napříč celou Českou republikou. A v tom projektu, mimo jiné, právě byly zapojeny všechny pedagogické fakulty v České republice. To znamená, že se k tomu mohli nějakým způsobem vyjádřit a nějakým způsobem implementovat ty změny do toho svého kurikula nebo do té svojí akreditace těch předmětů, které připravují ty budoucí učitele. Mimo jiné, když už jsme když zmiňuji ty lidi, kteří u toho byli zapojení, tak do toho byla zapojena a celá řada základních škol právě proto, že na téhle přípravě vlastně té nové informatiky se spolupodílely všechny fakulty pedagogické. Tak každá ta pedagogická fakulta měla nějaký okruh v tom svém regionu, měla nějaký okruh základních škol, s kterými spolupracovala a s kterými vlastně se to spolu vytvářelo, takže se do toho byly zapojeny i ty základní školy. Jo. Nebylo to něco odtrženého, že by to se na akademické úrovni připravilo a pak se to dalo tím základkám a řeklo se, tak tohle teda my jsme vám vymysleli a vy si s tím teďka poraďte. Dělalo se to v součinnosti i s tím základním školstvím právě. No a potom ještě takový jako menší, ale to jsou ještě i jiný řekněme projekty a jiné aktivity, kdy vznikal i nějaký systém podpory pro ty pedagogy, protože to bude jako velice důležitá věc, kterou bude nutný s tím pracovat, aby ti stávající učitelé dobře zvládali vlastně ty změny, které se chystají. No a proč vlastně potřebujeme nový RVP? Pokud teda vyjdeme z toho základního faktu, že RVP je nějaký dokument školský, který určuje rámcově sice, co vlastně v těch daných předmětech se má, co má být ten výstupem z každého, řekněme, toho ročníku nebo z každého toho té oblasti, co se tam obecně mají ti žáci naučit, tak RVP jako dokument byl přijatý někdy v roce 2004, od té doby se různě aktualizuje a to současné RVP aktuální je zastaralý jak obsahově, tak koncepčně, ale hlavně je zaměřený na nějaké uživatelské dovednosti, ne na způsob myšlení, což je vlastně to, co ta nová koncepce informatiky má za cíl změnit.
Tady jsem k tomu dal jako takovou náhodnou, velice náhodnou ukázku z stávajícího RVP a její sekce pro informatiku. Není to samozřejmě všechno, tohle není celá část RVPčka informatiky. Ale vidíme, že tam je ovládá práci s textovými grafickými editory, uplatňuje základní estetická typografická pravidla a podobně, což většinou bylo implementováno tak, že vlastně se učí hromada nějakých kancelářských programů, učí se nějaká ta grafika, že jo, nějaký základy prostě hardwareu a prostě té teorie, řekněme, a i spoustu jako těch úplně základních uživatelských dovedností se stále jako objevuje na těch školách, takový to jako zapni počítač, vytvoř složku a takový ty věci, které už jsou trošičku asi anachronický v tom, s čím, s jakýma prerekvizitama vlastně, nebo s jakýma před informatickými dovednostmi, nebo jak to nazvám, nebo informatickými dovednostmi přicházejí ti žáci už do těch škol. Ale hlavní vlastně problém je, že se učí uživatelské dovednosti v nějakých konkrétních programech, což není nutně na škodu se jako naučit pracovat s nějakými programy, ale je to hrozně uživatelsky zaměřená ta informatika. Nějaké programování, řekněme, nebo informatické myšlení, jakože způsob myšlení, tak není nijak institucionálně řešen. To znamená, a to slovíčko institucionálně tam mám záměrně proto, protože na spoustě škol i zastávajícího RVP vlastně probíhá nějaká výuka, která je opravdu zaměřená na to informatické myšlení a na to algoritmické myšlení a podobně. Problém ale je, že to není něco, co by bylo v současné chvíli řešený na úrovni všech škol nebo aspoň většiny škol. Je to, leží to na nějaké schopnosti a ochotě jednak jednotlivých učitelů a za druhé jednotlivých vedení škol, protože i když tam třeba ten učitel má nějak tu vizi nebo ochotu toho to změnit, navzdory trošičku tomu RVP třeba, tak musí mít podporu té školy. A ta škola se může kolikrát obávat o to, že když se tam nebude učit přesně to, co je v tom RVP, nebo budou mít strach to nějak interpretovat jinak třeba, takže by to pro ně mohlo být problematický, třeba z hlediska přístupu inspekce a tak dále. Takže ty školy vlastně nejsou nějak moc motivovány k té modernizaci. Jak jsem říkal, to neplatí pro všechny, jo? Ale systémově to školství nemůže stát na nadšencích, co učí vlastně nad rámec toho kurikula, nebo dokonce navzdory tomu kurikulu. Jo? Takže je vlastně nutná ta změna toho RVP proto, aby ta změna byla systémová a nebyla založená na úplně třeba skvělých učitelích, kteří to dělají hrozně dobře. A já jsem třeba v rámci ať už tohohle projektu, nebo v rámci třeba škol, se kterými jako fakulta nebo katedra spolupracujeme, tak jsem viděl úžasný učitele, viděl jsem úžasný školy, vedení škol, který už v dnešní době třeba jede vlastně v něčem, co je opravdu velice, vysoce moderní. Já asi, to mě tady na to nikdo nezlinčuje snad z té školy, když to třeba řeknu takhle veřejně, ale třeba tady příbrněnská škola, základní škola Židlokovice, která si velice vážíme jejich práce, tak ti opravdu tu moderní informatiku jedou od první do deváté třídy, začínají prostě prací s robotama v první třídě a končí Arduinem v deváté třídě a projektama prostě programovaným týkaným, který třeba využije programovací jazyk, takže nechci úplně mlžit, ale ty školy tady jsou a jsou skvělí a jsou tady skvělí jednotlivci, ale je potřeba, aby ta změna byla systémová a nestála jenom na
na některých vysoce aktivních školách nebo učitelích. Tak, no a co teda udělat jinak, aby to RVPčko mělo nějaký smysl a aby ta informatika v těch školách jako předmět plnila nějakou moderní a aktuální úlohu a aby dávala nějaký širší smysl. A především by to mělo být o tom, aby se přešlo od výuky ovládání konkrétních aplikací, jo, takový to klasický, trošku stereotypní, že se prostě učí ten Word, Excel, PowerPoint a tak, nebo i třeba další nějaký programy, tak k rozvoji, tak to směřovat k rozvoji algoritmického informatického myšlení. Aby ti žáci se neučili jenom být uživatelama těch aplikací, ale aby se naučili informaticky myslet a následně tady tuhletu, ten vzor toho myšlení, ty vzorce respektive, viděli potom mnohem snáz při jakýmkoliv, ať už dalším studiu, nebo normálně v reálném životě. Jo? Aby pro ně ta informatika, opravdu informatika, ne používání aplikací, ale opravdu informatika, nebyla něco neznámého, nějaký jako magic box hroznej, ale aby to bylo něco, co je přirozený, něco, co se potom snadno naučí. Není cílem udělat z těch žáků programátory. Jo? Jakože mít z každého žáka prostě nějaký level prostě programátora. Vůbec ne. Ale důležité je, aby se právě osvojili to informatické algoritmické myšlení. Podobně jako si osvojují matematické myšlení, byť každýho není matematik potom, nebo ani třeba nemusí nutně tu vyšší matematiku používat nějak aktivně ve své třeba práci, ale to matematické myšlení potřebujeme. Stejně tak, jako potřebujeme to informatické myšlení v dnešní době. Že? A navíc tím vybudujeme určitý základy i pro to, když ten člověk potom zjistí, že je potřeba něčemu takovému se věnovat. Takže se rozvíjejí schopnosti jako algoritmizace, abstrakce, dekompozice problému třeba, logické myšlení, optimalizace řešení a tak dále a tak dále. Takže tohle jsou vlastně ty cíle toho, co chceme v té informatice změnit. Nebo co se bude změnit teďka už. To je snad jistý, že se to měnit bude. Byť to samozřejmě bude ještě nějakou dobu trvat, než se to dostane na většinu třeba základních škol a opravdu se ten způsob myšlení těch učitelů teďka nebo těch škol změní. To je jeden z zásadních problémů, kterýmu se ještě tam potom trochu dostaneme. Jsem nepřeskočil, všechno dělám na poslední chvíli, klasicky. No nic. Tady je třeba, my jsme trošičku chápali ten posun, tak jsme tam předtím jsme tam měl kousíček RVP současného pro informatiku. Tady je kus toho, to je ještě z přípravy teda toho RVP aktuálního, co by mělo být. Zase je to nějaký malinkatej výřez, prosím, neberte to jako a tohle je ta jediná věc, která se mění, nebo tohle je ta nejzásadnější věc, která se mění. Ne, je to poměrně arbitrálně, nebo ani ne arbitrálně, opravdu náhodně vybraný kousek jednoho z bloků RVP pro informatiku, konkrétně blok algoritmizace a programování. Těch bloků je tam víc. Blok je tam právě informatické myšlení, je tam potom blok celý, práce s daty třeba a podobně. Takže zase není to jediná věc o tom, že by se jenom programovalo nebo dělalo něco takového, vůbec ne. Ale tady je třeba jedna ta ukázka. Pro první stupeň tam třeba můžou být výstupy jako v blokovém orientovaném programovacím jazyce se staví program, rozpozná opakující se vzory, používá opakování a připravené podprogramy, ověří správnost jim navrženého postupu či programu, najde a opraví v něm případnou chybu. Jo? Mimo jiné, já třeba se v posledních letech tak nějak trošku náhodně, to tak vyplynulo ze situace, zaměřuju právě na výuku nebo na přípravu budoucích učitelů prvního stupně, byť nejsem původně učitelem prvního stupně, učil jsem informatiku na druhém stupni. A právě třeba ta práce s chybou už od toho prvního stupně, díky třeba i těmto, nejenom, ale i díky těmto způsobům výuky, které jsou navrhované v té informatice, tak si myslím, že je hrozně přínosná. Pro druhým stupeň tam vlastně vidíme podobnou věc,
že se stále pracuje třeba s tím blokovým orientovaným programovacím jazyce, jako jestli znáte třeba Scratch nebo Blockly a podobně, tak tam už vytváří nějaký přehledný program s ohledem na jeho možné důsledky a svou odpovědnost za ně, používá opakování, větvení programu, ověřuje správnost postupu, program vyzkouší, najde, opraví případné chyby a tak dál. Stále je to RVPčko, to znamená, stále je to relativně obecnější, nebo není to konkretizovaný, není tam napsaný, co přesně v každé hodině se má dělat, to není cíl RVPčka. Ale je tam, už to není o tom, že se naučí nějaký program, ale o tom, že když si vlastně přečteme už ten návrh toho RVP, tak už je tam, kromě toho, že to je blokově orientovaném programovacím jazyce, tak jsou tam věci, jako rozpozná se opakující vzory. Používá opakování připravené pod programy, to už jsou vlastně nějaké takové dovednosti, řekněme, ale ověří správnost, pracuje s chybou, jo, udělá tam nějaký debugging, pracuje s tou chybou, poučí se z ní, že jo, implementuje novou verzi toho programu, a tak, což jsou vlastně věci, které kromě té informatiky, kromě toho programování jsou využitelné takřka kdekoliv jinde. Ono mimo jiné, tady tahle ta věc, tenhle ten přístup k té informatice, ale nejenom informatice, učí třeba ten princip, že ta chyba není problém, chyba je prostě příležitost tomu se zamyslet nad tím, jako jak mi to šlo třeba udělat jako jinak. Jo? A to se je věc, která je implementovatelná kdekoliv jinde. Jo, tady zase ukázka bloků informační systémy, což je zase jeden další nějaký blok toho RVPčka nebo směr, který tam paralelně jsou. Jo? Tady v systéme, které jej obklopují jakože žáka, rozezná jednotlivé prvky, vztahy mezi nimi, mezi těmi prvky. Pro vymezený účel zaznamenává do existující tabulky nebo seznamu číselná i nečíselná data. Jo, je to nějaká práce s datama, vysvětlí účel informačních systémů, které používá, identifikuje jejich jednotlivé prvky, vztahy mezi nimi, nastavuje zobrazení, zařazení, filtrování dat v tabulce, aby mohl odpovědět na položenou otázku, využívá funkce pro automatizaci zpracování dat. Jo, trošku z toho může někdo čut ten Excel zase, ale jde o to, aby třeba i ten Excel, dívám se do chatu, jestli už někdo napsal Excel is not a database, ale aby i třeba ten Excel nebo nějakýkoliv jiný program, ten tam není řečený, v čem to ta škola musí aplikovat, tak aby používal tam, kde je to vhodný. To znamená, ten Excel se dá v něčem takovýmhle použít klidně, ale používá se smysluplně proto, pro nějakou vizualizaci těch dat a strukturování těch dat a filtrování a tak dál. Takže v té součinnosti tady s těma materiálama a výstupama se to dá celkem dobře aplikovat. A nebo v něčem úplně jiným. Hrozně záleží na té škole, v čem se to rozhodne něco takového realizovat. No a případná otázka, respektive otázka, kterou jsem slyšel, já když jsem o tom mluvil třeba s učiteli na základních školách, tak bylo, a to se jako úplně přestanou učit ty uživatelské dovednosti, budou se učit jenom tady ty koncepty, informatické myšlení a tak. Zaprvé vůbec ne. Zaprvé jednak se přesunou tam, kde mají logické místo, což znamená to, že třeba ty aplikační dovednosti, které se dneska běžně učí v informatice a v posledních letech se učili běžně v informatice, tak se přesunou do jiných předmětů. Což když jsem třeba říkal některým kolegům, kteří učí ty jiné předměty, tak se jim trošku zatajil dech, že by oni měli učit nějaké části informatiky. A tohle já třeba osobně vnímám jako takový jedno z těch větších úskalí té změny koncepce, protože ne, zdaleka ne všichni ti učitelé neinformatických předmětů jsou na takovouhle změnu připraveni. Ale je tam chystaná i podpora, které se za chvíličku snad řekneme, toho, co je možné pro ty učitele udělat a jak se můžou dál třeba dovzdělávat a podobně. To znamená, Excel prostě se bude učit samozřejmě i v informatice, ale třeba v matematice nebo v fyzice pro nějakou reprezentaci dat, která je tam logická. Word v češtině, protože tam se pracuje s textem, že jo. Grafické programy mají logické místo výtvarce, proč ne? Jo, a tak dále.
Mimo to ale, ty školy by měly mít nadále cca 30% volné kapacity toho ŽVP, potom co ho naplní tím RVP novým. A budou-li chtít, můžou do té informatiky dát víc třeba těch kancelářských programů, pro mě za mě, jo? Nebo ne pro mě za mě, ale prostě můžou. Tak, aby to třeba posílili pro to, aby se s tím potom líp dalo pracovat v těch jiných předmětech. A nebo tam dají třeba 3D tisk, protože mě to zajímá, baví a je to super. Jo? Takže to už záleží na těch školách, jak si s tím mají poradit trošku. Mají v tom volnost. Tady mimo jiné ještě jedna věc s tím propojením s těma jinýma předmětama, tak je právě tady ukázaný na tématu digitální identity, že to nemusí být jenom, že se to přesune do těch jiných předmětů, ale může to být i o tom, že se to prováže s těma jinými předmětama. Už dneska funguje něco, čemu se říká mezipředmětové vztahy, ale tady se s tím počítá ještě o něco víc. Tady je třeba téma digitální identity řešený z hlediska informatiky, kde to je řešený, řekněme, z té techničtější stránky, dodržuje bezpečnostní a jiná pravidla pro práci s digitálními technologiemi, dokáže usměrnit svoji činnost tak, aby minimalizoval riziko ztráty či zneužití dat a tak dále. Tady jsou k tomu už nějaké konkrétní věci, metadata, že jo, sledování polohy zařízení a tak dále. Potom v oblastech člověk a jeho svět, což nebo výchova občanství, což je prostě občanka nebo na prvním stupni. Jak se ten předmět jmenuje, ale to je jedno, prostě naplní to nějakýma předmětama, jako je třeba občanská výchova, tak tam už se bavíme o tom stejném tématu, ale trošičku z jiného úhlu. A i tohle se dá dělat ze spoustou témat v té informatice, jako je třeba automatizace. V informatice se můžeme bavit o tom, jak toho docílit, tam se zkouší to programování a podobně. V občance třeba o tom, jaká ta automatizace má třeba dopad na společnost a podobně. Takže zase ta větší provázanost těch témat informatiky i s jinýma oborama nebo s jinýma předmětama. No, jak toho docílit? V prvé řadě pro ty školy jsou připraveny už i modelový vzorový ŽVP. Pokud se na ně chcete sami podívat, tady na to asi nebude mít čas, já si myslím, že budu přepínat trošičku na webové stránky. Podívejte se na web e-myšlení.cz a tam jsou připraveny tři zatím spíš modelový ŽVP, jak by ty školy to mohly udělat nebo jak se inspirovat. A je tam na nich právě vidět jednak ty témata, tady je třeba vidět jedno z těch modelových témat, tohle je nějaký obsah, jo? To ŽVPčko má samozřejmě pro tu informatiku jenom třeba 10, 12, 15 stránek, ale tady je jenom takový jako ukázka, tohle je nějaký obsah. Tady je vidět, že se učí informatika 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9. třída. Od 3. třídy kontinuálně. Je tady vidět, kolik hodin. To je mimo jiné s tím souvisí i zvýšení časové dotace pro informatiku. Jestli je potřeba pro to téma nutně počítač. Někde ano, někde ne. Tam taky záleží na tom, jak to ŽVP pojme. Jo. Může se to udělat, aby to bylo hodně, hodně bez počítače. Máme na to i připravené materiály. Jestli je tady nutný nákup pomůcek, nějakých nových robotické hračky a podobně. A tak. A tady už je třeba kousek ze 7. ročníku vybraný tady, kdy jsou tady nějaké očekávané výstupy RVP a z toho jsou ty očekávané výstupy ŽVP. Jo? Kdy rovnou tady je návrhy různých zdrojů. Učebnice programování ve Scratch pro druhý stupeň základní školy. To může se za chviličku snad ještě s tím dostat. Takže tohle je třeba už pro ty školy připravené, že tam ty školní vzdělávací plány se v nich můžou inspirovat, můžou tam vidět, z čeho vycházet, jaký k tomu mají zdroje, jak formulovat vlastně to nové RVP do nějakých školních výstupů, jo. Říkám, je to inspirační zdroj, není to něco, co musí ty školy přijmout, jako tohle ŽVP prostě musíme implementovat. Ne, vůbec ne. Ale jsou tam nějaký když se podíváte na ten web e-myšlení, tak tam jsou vlastně od nějakého opatrně vpřed, kdy není nutný nákup nových věcí tolik, není nutný tam
implementovat všechno v nejvyšším rozsahu, až po opravdu jako pro ty školy, které do toho chcou hodně šlápnout, tak jsou tam ty návrhy, to ŽVPčka a jak to udělat. A to se dá všechno zkombinovat, to se dá prostě přetvořit, to už samozřejmě záleží na té škole. A kromě toho, k tomu docílení toho nového stavu dopomáhají nové učebnice. Tohle je jedna z obrovských věcí, z mýho pohledu jako učitele, je tohle jedna z obrovských věcí, která vznikla. Vznikla vlastně celá sada nových učebnic, které pokrývají celou školní docházku. Já třeba, když jsem před lety nastupoval na školu, jako plně prostě po škole jsem nějakou dobu dělal něco teda jiného a pak jsem nastoupil jako učitel na základku, tak jeden z velkých problémů, který jsem měl, bylo, že vlastně neexistovala žádná učebnice. Všechno jsem tak nějak tvořil sám na koleni, učebnice existovaly, ale většinou byly jako x let zastaralý a bylo to trochu problémy vůbec sehnat a tak dále. Teďka vznikla sada tuším 15, 13, nevím, mnoha učebnic, které pokrývají tu školní docházku už od mateřské školy, protože se mění trošičku, tam teda byl velký odpor, ale trochu se mění i RPP pro předškolní vzdělávání a pokračuje to vlastně přes ten první stupeň až vlastně po střední školy. Ty střední školy, o těch úplně já zase tak nehovořím, protože to není úplně můj šálek čaje. A navíc tam se bojuje trošku s tím zaměřením těch konkrétních středních škol a podobně. Ale vidíme, že těch učebnic se tady poměrně hodně a postupně se překrývají až po celou dobu té školní docházky. A jsou tady třeba v nějakých třech jako odvětvích. Takže to třeba si myslím, že je jako obrovská pomoc. A kromě toho, ty učebnice, si pokud se na ně budete chtít podívat a zajímali by vás, podle čeho by se mohlo učit, tak jsou volně ke stažení na tom webu e-myšlení. Jo? Jsou pod licenci Creative Commons a jsou volně ke stažení pro kohokoliv, nejenom pro ty školy, ale můžete si klidně stáhnout teďka vy a podívat se a říct, jako, jo, tohle je dobrý, nebo tohle je blbost. To záleží samozřejmě na vás, ale tohle je obrovská pomoc, myslím, kterou já jako učitel bych, kdyby něco takového bylo v době, kdy jsem začínal učit, tak bych z toho byl hodně, hodně nadšený. No a kdy tady tohle to teda nastane, o čem tady mluvím? Nový RVP pro informatiku by mělo platit od září 2021, to znamená od začátku příštího školního roku. Celý tady ta nová implementace trošičku byla postižená tou současnou situací kolem koronaviru. Nechci, aby to znělo jako, že se na to vymlouváme nebo něco takového, to ne, ale bylo tady třeba spoustu workshopů kontaktních pro ty učitele, které jsou vždycky o něco lepší než jenom online. Takže ty samozřejmě byly rušený, předělávaný do online. Bylo to samozřejmě pro všechny, to byla a je stále jako blbá doba, ale věřím, že to jako nebude zásadní problém. Takže od toho září 2021 by ta informatika měla se začít transformovat. S tím, že školy budou mít 2 roky nějaké překlenovací období na tu změnu toho ŽVP, aby to nebylo, tady máte RVPčko a tak za 2 měsíce to tak připravte a na školu te učitele a všechno to změníte. Jo? Takže tam jako postupně a pak jim, já nevím, v listopadu 2021 přijde inspekce a dá jim přes prsty, že to nedělají podle toho nového RVP. Ne, nic takový by tam být nemělo, má tam být 2 lety překlenovací období, aby ty školy se na to mohly připravit. Změna celého RVP, teda novelizace celého RVP, tedy pro všechny ostatní obory, je potom plánovaná na rok 2023, ale do toho já za tolik se přiznám nevidím, protože to jsou úplně jiný týmy lidí, s kterými já nejsem až tak zásadně v kontaktu, takže k tomu vám mnoho neřeknu. Ale to má právě reflektovat dobře i ty změny té informatiky a toho vlivu na ty ostatní předměty. Tak. No a co se tady v té informaci bude odehrávat? Ať máme nějakou jenom konkrétní představu, co se tam třeba může objevit, kromě těch učebnic, na které se můžete podívat na tom webu e-myšlení.
věci jako třeba Bebot, možná to znáte některý, tak právě to chci ukázat. Tohle je třeba robot, který učí algoritmické myšlení. Už dneska se dá spatřit v některých mateřských školkách, na prvních stupních některých základních škol. Je to celkem hezká hravá pomůcka právě pro ty nejmenší. Jo, nemá smysl tohle to učit třeba v páté třídě. Už když jsem to různě testoval, jsem s tím objel spolu s kolegama, samozřejmě jsme s tím objeli několik základních škol a zkoušeli jsme to na dětskách od první třídy až do páté, plus teda s jinýma věcma dohromady, a bylo vidět, že tak té třetí třídě si to ušahá a pak je to poměrně rychle přestane bavit, ale pro školku a řekněme první, druhou třídu skvělá věc na posílení toho algoritmického myšlení a toho rozvoji třeba těch dovedností, té orientace toho času, jakým způsobem ten algoritmus vlastně na sobě navazuje ty jednotlivé kroky a tak dál. Na prvním stupni třeba Lego Vídu. Jo? Skvělá pomůcka, skvělá věc, a i co se týče motivace, protože děcka Lego znají, mají ho rádi, je to super věc. Trošičku problematicky je to s cenou, protože ta sada stojí nějakých 8-9 tisíc a má mnoho dílků, které se rádi ztrácejí, takže já jsem třeba trošičku u toho Lego skeptik, ale jsou školy, s kterými spolupracujeme, který s tím Legem dělají, já jsem z toho nadšený, ale nemají s tím zatím zásadní problém, takže asi to jde a já jsem v tomhle tom jenom trošku zakyslej. Tohle byly věci, které třeba se musí pořizovat, nejsou úplně nejlevnější, ale budou finanční pobídky pro ty školy, aby tady to portfolio toho, co můžou nabídnout, mohli zvýšit. Další věc, která je zastoupena i v těch učebnicích, jsou na tom, myslím, dvě nebo tři učebnice, dvě učebnice a jedna z učebnice ještě, myslím, tak je Scratch. Možná znáte, to je právě blokové programování, které se dá propojit i s některým hardwarem, jako je třeba Microbit, dá se to, myslím, propojit i s Arduinem, tuším, nějakým způsobem, ty se nejsou pejstej, ale nebo se s tím dá dělat prostě čistě jenom na počítači, dá se s tím dělat nějaké animace, hry a spoustu dalších věcí. Super nástroj vyvinutý už před lety na MIT a lokalizovaný do češtiny, což je taky jako dobrý, když tím děláme s těma nejmladšíma. A existují i jiný další věci, jako jsou třeba deskové hry, což mimo jiné hry jako takový jsou věc, kterou já se výzkumně dlouhodobě zabývám. Takže jsem měl mít, bohužel mě to překazil právě koronavirus, tak jsem měl mít workshop na hru Scotty Go, což je vlastně takový blokový programování pomocí deskové hry, nebo třeba Roborelli, jestli znáte, tak je taky použitelný k té nějaké hravější výuce, která se souvisí s tím algoritmickým myšlením. Další velice populární věc, která už dneska na školách se objevuje už nějaký ten rok, na těch právě aktivních školách, který do toho šlapou už dřív, tak jsou Ozoboti, skvělá pomůcka, která se dá využít už od první třídy klidně, kdy se vlastně ten robot může programovat pomocí kreslení barevných kódů fixou na papír a on čte ty kódy a pomocí toho vykonává nějaké činnosti, anebo ho potom můžeme programovat tím blokovým programováním podobným Scratchi. No, oni se to jmenuje Ozoblokly. Ale ten princip je velice, velice podobný, takže tam je právě nějaký ten přechod od toho jednoduššího po to složitější, řekněme, a dá se s tím robotem takhle pracovat v několika různých třídách. Ten není moc drahý, ani stojí 15,1 kousek, takže řekněme, ta školní sada, třídní sada 18 kusů, která stojí asi 30 tisíc, tak není nic, co by si ty školy většinou nemohly dovolit. Jo, a ve dvojicích se s tím dá pracovat úplně v pohodě, takže je to poměrně proveditelný něco takového nakoupit třeba do těch škol. Jo, na rozdíl třeba mně se moc líbí třeba robot Dash & Dot, to je super, akorát, že jeden ten robot stojí 9 tisíc. Takže když chcete koupit 15 nebo 12 do dvojic, tak najednou na to potřebujete výrazně větší finance. Skvělá věc je Microbit, taky stojí pár korun, stojí základní sada, stojí 500 a je to vlastně programovatelná deska, která v sobě má akcelerometr, která v sobě má nějaký letkový matrix, na který se dá programovat zase buď blokově, anebo tušíme si přes Javu, teďka nevím, já většinou to dělám s tím blokovým programováním, takže se teďka nespomenu rychle u některých těch věcí. Děkuju Mirko, vidím v diskuzi MicroPython, ano, jo, je to vlastně přes Python. Takže
se s tím dá potom dál pracovat. Potom na tom druhém stupni třeba ještě LEGO Mindstorms, já jsem tam LEGO už jednou zmiňoval, ale to bylo LEGO Vídu, což je velice podobně jako Mindstorms, ale je to orientovaný pro ty mladší, jo. A i ten styl programování je jiný. To LEGO Mindstorms, s tím si už leta hrajou dospělí velice často, kdy v té sadě LEGO Mindstorms máme věci, jako jsou senzory pohybu, senzory barvy třeba, nějaký zvukový senzory, akcelerometry nebo gyroskopy tam a podobně. A dá se to už poměrně zásadně programovat, takže s tím se dají dělat jako velký projekty. Zase je tam trošičku limitující ta cena, je to trochu dražší, ale tak jako skvělá věc. Je na to zase učebnice, která je volně ke stažení, která je prostě vytvořená ve spolupráci se školama, s MŠMT a tak dál. A nandeme ju na tom webu e-myšlení. No a mnoho dalších, jo, existuje tady jenom tak jako narychlo, a vznikají pořád další, tady tyhle ty věci pořád vznikají. Tady třeba Robot Edison nebo Mbot, tady ten Dashendot, který říkám, mně se moc líbí jako pro ty mladší hlavně, ale bohužel je takový trochu cenově méně dostupný pro ty školy. Výborná stránka, která vzešla z Hour of Code, Code.org, taky teďka mají novou verzi, teďka se to postupně lokalizuje do češtiny a to skvělý už vlastně od nějakých 4 let se tam dá už ještě pre-reader takzvaně, to znamená ještě než ty dětka začnou číst, tak už se s nima dá dělat tam, klidně doma, pokud máte třeba dětská i malý, mrkněte se na ten code.org, úplně to je asi jedna z nejideálnějších věcí, kde začít úplně, protože vás to vede po nějakých lekcích, jo. A potom se dá lépe přejít třeba na ten Scratch a tak dále, bez toho, aniž bychom museli něco kupovat. Je to samozřejmě taky zdarma. Potom výborná věc je třeba Code Combat, kdy vlastně pomocí, tam si můžete dokonce zvolit, myslím, JavaScript, Python a možná ještě něco, PHPčko možná, nevím, kdy vlastně to vypadá to jak RPGčko a jako fantasy, kdy máte svoje hrdiny a bojujete tam, já nevím, s orkama, snažíte se projít z nějakých dungeonů a všechno to ovládáte vlastně příkazama, který jsou v tom zvoleným, v tom syntaxu toho zvoleného programovacího jazyku. Tam je to z velké části zdarma, ale nebo z menší části zdarma, ale i tam část zdarma je jako poměrně obsáhlá, potom se to za to něco platí, ale je to velice, velice jako triviální částka oproti tomu obsahu. Samozřejmě Arduino, na to je taky učebnice v rámci toho e-myšlení. Teďka jenom tady vidím dotaz od Kateřiny Machálkové, jestli mám jako zkušenosti z Raspberry. No, jak bych to řekl, mám. Koupil jsem si Raspberry, že s tím udělám nějaký hrozně zajímavý projekt, pak jsem si z toho postavil retro konzoli a hraju na tom starý hry ze SNESu a tak, no. Takže toliko moje zkušenosti z Raspberry. Snažím se na tom ještě něco udělat, ale tím, že jsem se teďka hodně dostal do toho, že učím ty prvostupňáky a tam jsem to úplně, nějak jsem, možná je to moje neschopnost, ale tam jsem nebyl schopný vymyslet nějaký něco, co s tím Raspberry tam udělat, takže nějaký takovýhle zkušenosti edukační bohužel nemám, ale budu na tom pracovat. Z Minecraft Education zkušenosti mám, Petře. Teďka mě to trošičku právě do toho hodila vidle ta pandemie, protože ten Minecraft Education, který je součástí dneska balíku Office, tuším ve verzi A3, prostě hodně škol dneska má vlastně Minecraft koupenej svým způsobem, protože mají nějakou tu verzi Office trošku vyšší. A je to super, akorát, že se to je potřeba to hrát vlastně v té učebně, že to vygenerujete kód a tím se dostanete do toho světa. Takže jsem si na to chtěl udělat předmět na vejšce, abych budoucím učitelům tady tohleto nějak udělal, ale chtěl jsem, aby jsme se scházeli v učebně, což najednou nebylo možný, není to možný ani teď, takže se to odkládám. Zkušenosti s tím mám, neučil jsem teda děcka s tím, bohužel, ale je to super věc, protože v tom Minecraft Education, koho to zajímá, mrkněte se na to, protože tam jednak je tam přímo celý modul, kdy se učí přes Minecraft programování, právě tím blokovým programováním, že tam máte svýho avatara a máte svýho robůtka, který ho můžete programovat k různým úkolům, které tam jsou. Myslím, že ten začáteční úkol je, že tam přilítíte do nějaké vesnice, máte hasit požár, že musíte toho robůtka naprogramovat tím blokovým programováním, aby
tam jezdil po té vesnici, hlásil požáry, což je jako hrozně cool, ale mimo jiné ten Minecraft for Education se dá použít i prostě na biologii a na všechno možný, kdy tam prostě vstavíte třeba model lidského zažívání a tak dále, jo. Takže toho je tam jako poměrně hodně a určitě bych to doporučil. Mimo jiné výborně se k tomu vyjadřuje kolegyně Irena Vajer, která učí na střední škole informatiky a spojů tady v Brně a hodně se specializuje na ten Minecraft a hodně s ním pracuje právě na střední škole informaticky orientované. Takže tam doporučím a je třeba nějaký její vyjádření k tomu, kde jsou na internetu, kdo se k tomu vyjadřuje, nebo Karel Klatovský, k tomu má taky občas dobrý připomínky. To je teda zaměstnanec z Microsoftu, ale bývalý učitel. No a teďka ještě doufám, že to trošku stihnu. Jak to teda, ta poslední taková jako věc, otázka je, nebo z mýho pohledu, jak to teda ti učitelé mají udělat? Jak změníme ty současné učitele informatiky na nějakou jejich modernější verzi, která bude tady tyhle ty věci ovládat, bude to učit, bude to schopná učit? Jak tady tohleto najednou jakože vykouzlíme? No, v prvé řadě je nutný říct, že mnoho těch učitelů učí moderně už bez nového RVP, vzdělávají se, nakupují se třeba z vlastní kapsy, si nakupují prostě robotické pomůcky, nebo mají výborný vedení, který prostě do toho šlape a kupuje ty robotické pomůcky, nebo i když se nejsou peníze na robotické pomůcky, tak to zařazují do té své výuky a nějak v tu školu takhle vedou. Zase opět tam zopakuju, jsem si jenom CTRL-C, skopíroval z toho pán druhého slajdu, nemůžeme jako systémově stát na těch nadšencích, jo, musíme k tomu dát ty podmínky i třeba tou změnu toho kurikula. Ale bohužel, tak jak jsou tady nadšenci a skvělí učitelé, tak tady máme učitele, který opravdu tu informatiku učí už 20 let stejně, takže je potřeba tady tohleto udělat tu změnu koncepční a systémovou. Ale je potřeba těm učitelům pomoct. Nejenom říct, děláte to blbě, děláte to zastaralé, děláte to já nevím jak, ale je potřeba jim podat tu pomocnou ruku a ukázat jim, jak to udělat lépe a radostněji. A ta jedna pomoc obrovská jsou samozřejmě ty učebnice, o kterých jsem tady mluvil. Těch je prostě celá řada, mají metodický příručky k sobě a tak dál. To je první obrovská skvělá pomoc. Ale ty jsou do té informatiky. My potřebujeme pracovat i s těma učitelma neinformatickýma samozřejmě. Další věc vznikají už prostě řekněme od začátku tohohle roku, už i dřív, ale teďka ještě o to víc vznikají různá online školení. Třeba výborné školení na Eduskopu, jsou tam asi dvě nebo tři teďka velký kurzy pro učitele, jak tady tyhle ty věci implementovat do vzdělávání, co to vlastně je, seznámit je s tím. Jo? Brat to tak, že ne každý ten učitel informatiky, bohužel, když to třeba učí už delší dobu, tak je úplně programátor. Jo, to je jako samozřejmě předpoklad, který je mylnej. Takže vznikají online kurzy pro ty učitele. I pro veřejnost zase. Tady tenhle ten online kurz na Eduskopu, který je sice určený trošku víc učitelům, ale můžete si ho klidně zkusit taky. Já jsem tady dal odkaz, ale ten není nakliknutelný, ale když se podíváte na eduskop.cz, tak tam snad najdete. Oni stolik těch kurzů tam nemají. Existují centra dalšího vzdělávání. Jo, ať už je to Centrum robotiky v Plzni, nebo tady LEGO Education inovační studio v Brně, nebo Centrum technického vzdělávání Půda v Poličce, to má výborný programy, Akademie techniky 4.0 v Rakovníku a tak dál. Po celé republice existují centra dalšího vzdělávání, kde se tady tohleto dá zlepšit ty kompetence toho učitele. Samozřejmě vznikají DVPP, tedy další vzdělávání pedagogických pracovníků, což jsou akreditované nějaké semináře, které třeba dělají vysoké školy a podobně.
nebo různý, různý akreditovaný firmy, jako je třeba EduTime, který připravují kurzy pro ty učitele. Tady vidíme náhodou ukázku, třeba nevím, o sobotivě výuce, učitel tady v nebezpečí na internetu, Google Suits, chytré hračky ve škole, hravé programování. Jo, i spoustu tady těchhletěch DVPP, na který jsou učitelé relativně zvyklí, protože to další vzdělávání pedagogických pracovníků jsou akreditované kurzy, na které školy běžně vysílají ty svoje učitele. Různě, to se netýká zdaleka jenom informatiky, to se týká nevím, čtenářské gramotnosti nebo nových metod výuk matematiky nebo čehokoliv jiného. Je to věc, která má dlouhodobou tradici a je akreditovaná přes MŠMT, jo, takže i tady ta pomoc už existuje. Super věc jsou učitelské konference. Já když jsem třeba dělal výzkumy na zapojování počítačových her do výuky, nebo právě třeba teďka aktuálně publikuju článek na ty osobotivé výuce, tak tam právě hodně učitelů, když jsem se jich vždycky ptal, a jak jste se vlastně seznámili tady s tímhletím, nebo jak jste na to přišli, že byste mohli používat toho osobotivé výuce nebo něco jiného. A hodně z nich jmenovalo nějakou konferenci. Jo, no já jsem to viděl, tam přednášela tam ta paní, nebo tam ten pán, kolega, kolegyně na Učitel IN třeba, nebo na Edu Staňkov, což je letní škola, prostě taková plná workshopů a tak dál. Takže to jsou třeba jako obrovské příležitosti. No, ještě než se dostanu k závěru, tak se jenom podívám, že tady vidím nějaké dotazy, tak se jenom na ně rychle mrknu. Dobré odpoledne, myslíte si, že myšlenka přesunu výuky některé části informatiky do ostatních předmětů je realizovatelná? Jakožto syn učitelky netechnického předmětu, bohužel vím, že tito lidé učitelé jsou informaticky nevzdělaní. Stačí, pokud se například jen změní mírně design jedné ikonky a nejsou schopni udělat nic, ač by byli několikrát školeni. Ano, tohle já souhlasím, nebo souzním s tou obavou, že tohle bude jeden z těch klíčových problémů, který se bude objevovat. Souhlasím s tím. Je to, pozor, tohle berte teďka jako můj názor, ne, řekněme, pozici MŠMT, nedej bože, nebo ani MUNY. Jo? Tohle je můj názor, že vnímám tohleto jako opravdu první připomínku, která mě napadla, když jsem do toho projektu se dostal a komunikoval jsem to třeba s vedením toho projektu s Jihočeskou univerzitou, říkal, ale jak tohle prostě bude realizovatelný s těmi ostatníma. Bude to těžký, určitě jo, ale ten krok je potřeba udělat. I když je těžký, protože potřebujeme tu výuku modernizovat, než přešlapovat na místě, protože to ti učitelé neumí. Jo? Já si uvědomuji tu náročnost, uvědomuji si, že to prostě bude jako problém, ale je potřeba to pomaličku nějak přesouvat. Jo? Bude tam prostě to nějaký období náběhový, ne každá škola bude nucená třeba to nějak ve velkým přesouvat. Jo? Takže třeba nechají, tam budou mít tu část toho EŽVP, který mají volný a třeba si uvědomí, že třeba jejich, já nevím, pan učitel, paní učitelka výtvarky fakt nebude schopná učit GIMP nebo nějaký jiný grafický program nebo SketchUp nebo já nevím co, s čím se ta škola rozhodne učit třeba 3D grafiku. Tak to tam nechají v té informatice. A až potom třeba přijde nějaká nová mladá kolegyně nebo kolega, tak řeknou, hele, tohle byste mohli zvládat, co? A dají jim to do toho a přesune se to v tom EŽVP. To EŽVP, ty školy můžou měnit takřka z roku na rok klidně. Jo? Takže klidně se změní situace na té škole, přijde ten nový učitel nějakýho a potom se to upraví zase to EŽVP. Jak té informatiky, tak toho jiného předmětu. Takže se s tím dá kreativně pracovat. Ale ano, tohle bude jedna z věcí, která bude těžká. No, tu musíš tak ještě vrátit, docela dlouhá tohle, to jenom dokončím teda tady ten poslední slide a ještě se podívám tam na dotazy a už teda bych asi měl takovou vypnout. Závěrem teda, kdybych se k tomu nějak vyjádřil, takže co máme? Máme kvalitní učitele, máme prostě. Jo, jakože ano, máme spoustu i slabších třeba, ale máme obecně máme kvalitní učitele. Je potřeba je třeba jenom trošku došťouchnout k tomu, aby to učili ještě o něco jako zajímavěji a líp a tak dál, ale jako nemáme špatný učitele. Máme nový RVP, je hotový, je připravený. Máme návrhy EŽVP, jak pro ty školy, jak to implementovat. Super. Máme nový učebnice, to je obrovská pomoc pro tu informatiku. A máme už nějaký systém podpory pro ty učitele, aby to mohli inovovat. Co nemáme, tak je často chuť měnit zavedené pořádky na úrovni škol nebo některých jedinců nebo jednotlivců. To souvisí mimo jiné s tím, co jsem teďka odpovídal
tuším, Jurasovi, tak s tím souvisí. Některé ty školy prostě se tomu brání jakékoliv změně, nebo někteří jednotlivci, ti by prostě třeba někteří jsou tam až tak, jako, že by to prostě nejlíp učili prostě málem jak za císaře pána, když to teďka řeknu jako škaredě, tak to je samozřejmě problém. A ten problém tam jako jen tak nezmizí, ale věřím tomu, že se postupně bude zlepšovat, bude lámat. A nemáme pomůcky na školách. Na některých školách máme. Říkám, jsou školy, kde najdeme B-boty, OZ-boty, Arduino, mikrobity, já nevím, co všechno, ale není to zase něco, co by bylo jako široce dostupné. Ale tohle, za prvé, jde to i bez nich, za druhé, budou na to finanční pobídky. Já teďka jenom pevně doufám, že ministerstvo nepoužilo ty peníze, co byly alokované právě tady na tyhle pomůcky na změnu informatiky, nepoužilo teďka na to zaplácnutí té koronavirové krize s tím, že si učitelé nakupovali ty notebooky a kamery a mikrofony a tak dál, jo, že to nepoužil tady z tohohle. Jo, to mi trošičku děsí, že by to tak bylo. Ale jako v nejhorším to jde i bez nich. A nějaké pobídky pro tohle samozřejmě budou. Tak, to je ode mě všechno, co jsem měl připravený. Pokud máte nějaké dotazy, klidně Daniela tam i psala, že můžete klidně si aktivovat mikrofon, klidně na mě můžete i mluvit, mě to nějak nevadí. A já se ještě podívám, tady vidím dotaz. Áno, áno, ja som to spomínala a vidím, že sa teda v čete aj rozbehla taká aktivnejšia diskusia, avšak miestnosť budeme musieť sprístupniť pre ďalšieho prezentujúceho, aby sa pripravil. A ja by som možno odporúčala nechať na seba kontakt, tak ako to aj momentálne, alebo nejaký odkaz pán Picka robí a prípadné dotazy zodpovedať neskôr touto formou. Ak chcete záverom niečo v krátkosti dodať, zodpovedať do minútky, nech sa páči. Jo, no tak tady teda neodpovím už Petrovi, protože to by bylo asi rozhodně na díl než na minutku. Klidně mě kontaktujte, dal jsem na sebe e-mail, najdete mě samozřejmě i jinde, můžete mě najít na Facebooku nebo kdekoliv kde mě zahlídnete. Já vám každopádně moc děkuju, že jste na tady tu můj segment přišli. A přeju vám hezký zbytek OpenAltu, pokud jste kolegové, kteří jsou na základních školách, nebo tak přeju vám hodně štěstí, hodně sil, právě třeba tady i s těmihle změnama. A moc vám děkuju a teda předám tady místnost dalšímu, ať se může připravit, ať tady neblokuju. Moc vám děkuju, naschánou. My ďakujeme vám veľmi pekne za super prednášku a všetkých pozývam. Plynulo prechádzame pomaly do ďalšej prednášky na tejto miestnosti. Bude to videokonferencie v dobe pandemickej, takže všetkých vás pozývam a ešte raz ďakujem. Naschled. Dovidenia.